Jako ráno. Tady hodiny třeba to Jak to? Ne, nejsme tady pozdě. To tady o 100 hodiny pozdě, ne? Jsi tak blbý, že neznáš hodiny, to nejsi. Vrep ty bre. Přestaň být dezinutila tu hubu. Jseš pracek, který se jako zaplatit. To se někdo zmátí. To ti garantuju. Mlátím ho, napiš si to, nahraj si to. Vypadni. Nebudu vypadávat nikam. Vypadni od toho. Nebudu vypadávat nikam. Je po 8 hodin vypadni. No a co jako? Ty jsem tady na mě ukazovat a uklidnit se. No a moc na mě nemůžu očima. No a co jako? Co jako? No. Jsi mrtvá už předu. Jo, mrtvá? Už jsem volal na policii. No je zadaný, jako? že ty na nevlastě doma. Takže se budeš divit, Durenko. To teda budeš možná se divit. To se budeš divit. A rozvod nastane, až já uznám za to. Zařízeno. 3 roky. No a co, někdy to půjde pustí. No nic proti, ale tam nechce alkohol. Jo, to by se dalo. No Nechceš tady ožrala, nebo denně. Chodíš se do mě ráno domů. Něco to mele. Co to melu? Co to 14 dní se nebyla doma. 14 dní se nebyla doma. Co to mele? Když tebe táhne chlast, víno a další. Jo, dokážeme. Co si jako myslíš? Podívej Ty se. děti ti budou věřit? Mě nezajímají si věřit děti. Tebe jsme tu u soudu, to si píš. Pamatuj se. Děvka, která se vydělává po nocích a chlastá po nocích, to budeš vysvětlovat. A fotek a důkazů je spousta. Pamatuj se, Petře! A že Zenda je tak blbej, že ti věří. Holte to zamyslete ty berky, já se dá dělat. Dobrý. Zaplať vám, že už zítra se nevrátíme. Vypadni odkud, je 8 hodin nemáš co Já dělat. tady vypadávat nebudu, já tady ty nemám tady děti. 8 hodin už nemáš na tím nešáhnout. Spíš si, tak já smešu. A soudu, žaloba na tebe je podaná. A budeš se divit, co tě bude čekat. Nech mě Garantuju ti, 3 roky ti dám. Je to pravda. Za 3 roky půjdeš do vězení. Garantuju ti to, tak připravený, a tak to bude. Ty tady budeš čapko jedna. Ale nikoho nebude, Že se nesmíš, jo? ty fakt nemocnej. 8 hodin tady. Nemocnej. Dnesky, zofrení, to všichni vědí. Já Ty to na to vypadni ty. Od 8 hodin tady nemáš to dělat. Spínaj od 8 Já hodin tady péče. nejím. Spínaj od 8 hodin péče, vypadni. A co jako? Vypadni. Prostě spíš, že tě smrti. Tak nic jdeme na policii a budeme to muset řešit. Pane. Ale to... Je to super. No, co se děje? Je Zenda hodnej, která se tam skoupe. Že ty seš práva, tak se to budeš ještě dělat. A co jako? Co jako? Nic, jdu na policii a budu řešit. Jo, nic se neděje, prosím. Můžko děje. Maminka tady nemá co dělat. Vyprdni se na to, nic se neděje. A že si řekla, že jsem opřelej a nemocnej, jde na to rozsvědčí. Řekla to máma, řekla, ty jdeš na policii. Dnešku budeš ten volanej a bude to... Ježiši, pamatuj se, Petře, vem prosím tě rozum do vesti a pamatuj se. Nemůžeš tady co dělat, je 8 hodin. Dnešku budeš volanej jako svědek, já ti dám 3. Petře, Jinuby, prosím tě, jako uvědomuješ si, co děláš, můžeš se prosím tě zpamatovat. Je 8 hodin, ty tady nemáš co dělat. Jako? Od 8 hodin mi předáváš tínu. No a když ji tady máš a co Vypadni jako? a nevšímej se jí. A rozhud se s ní dneska, už ji neuvidíš tady. Jinuby, prosím tě, neplatím. Tady má sedět 20, nebo sedět na psychiatrii, toho tady nepotřebujeme. No To si spíš, že to vyzví. nebo opravdu to sednice. No, Taková je diagnóza. A bude to ještě horší s tebou. A já ti říkám, přestaň, podívej, jak ta holka brečí, Zenda je přestaň. svědek a já ho k tomu soudu chci. A vyžádám si ho. Že se nesmí, a tam nejde. To tam půjdeš, Denečku, protože když nepůjdeš, maminku zavřou a platí 50 000 pokud se Prosím tě, jdi už. Maminka, rozsudkem, v 8 hodin už se nesmí tím jak přiblížit. Ale Podívej, co udělá. pamatuj, a ty půjde na tu policii. Dej tam. Počkej, že tam půjde a pak tam nejde. Neboj se s tím. Nebudeš divit ještě. Chápeš, že jsi fakt úplně blázen?
Máš daný rozsudek. Máš daný rozsudek. 8 hodin na moje. Prosím tě, pamatuj A se, že nebudeš. Jde o rozsudky. 8 hodin máš na lekce, bude lekce. Přišli jste o 4 hodiny pozdě. Ne, nepřišli jsme. Přišli jste o 4 hodiny pozdě. A co jako co ti kde to hledá? Máš povinnost mi poslat SMS, když se spozdíte. Máš to daný rozsudky. A já bych ti posílal, když bylo 8. Že? Přišli jste 8:14. Prosím tě, nehraj si na minutu. Budu si hrát na minutu. To vůbec nejde. Budu si hrát na minutu. A prosím tě, uklidni se, Já hlavně. viděl, bude to změnu. Jo. To je starý trik. Ne, je 8 hodin. Jo, 8 hodin. Promíš hodiny, chudinko. Je vidět, ty to první asi nemáte. Já jdu, máma chodila do školy, ne? Prosím tě, neplač. Prosím tě, neplač.